Nazdar, bracho, jdeš opěkat špekáčky? Jo, kam? No ke mně domů, pojď more. Tak myšte, no. Na parkos. O, díky, bracho. Stoličko zná. O, větrakos. To bude vonět. O, do piče, kam jdou? Oj, do piči. Parky jsou v piči. Dostal se nápad. Jo? Pojď, Avarde. Jo. Jdu. Ty vole, lehároš. Dobré, pohodličko. Pohodličko. Jo. Jaj, morečům, teď ten kous. Jaj, katastrofa. Do píče, mečos v prdeli. Jaj. O stůlo v prdeli. To jsem tomu dal. Odjebni ten stůl, odjebni. Jeb do něho. Neboj se, já to vyřeším záchod. Briketos, neboj se. Myštet. Zapnu muziku. Jo, párečky budou vynikající. Budou vonět. Jo. A kurva do piči. No podívej, co jsem dal. Ale počkej, tam dole je sklep. No, tak vem uhlí. Tak ty vem muziku. Jo, jdu. Hej. Pozor, nezakopni. Jo. Tady je teploučko. Jo, má ten skrovený párek. Díky. Jo. To bylo hezky vonět. To jo. Přidej tam uhlí. Jo, už tam dávám. Ještě lopatku. Stačí, ne? No, dej to tam celý. Tak jo, jak myslíš. Jej. Ty jsi mi řekl, aby jsem to tam vysypal celý. Oj, ty dylinokár. No, to jsem tomu dal, já to profouknu. No jo, tak něco s tím vymyslí, kurva. Do piči. Ty tento profouk, to je chuj. Ty moje šarco, ty vole. Rychle domů. Jaj, co on udělal? Přikryj to, rychle. Tak. Jaj, dyk. No do piči. Rychle, ruce rýňavý. Ty vole, kurva, zašlápnu to. Ty píčo, jo, co to je? Jaj, dyk von, ježišku, joj. Pomůže letské more na gaučo. Jo, rychle vodu, dá vodu. Jaj! Neboj, už jsem tu, neboj. Neumírej, brácho. Ty vole, malé jsem naspazil. Šerco, na. Jo, konečně. Jo, brácho. Brácho můj. Jo. Išun more, ta díra. Aj. Hop, něco, rychle vymyslí vodu. Kohoutek. Dolů? Ne, mám lepší nápad. Vázos? Myslíš, že to bude stačit? Hop tam tu vázu. Dostal jsem píčovský nápad, já mu ukážu. Oj. Co tam děláš nahoře? Pojď nahoru. Jo. Vítej doma, podívej, komínos. No. Postavíme tady krop. Jo. Velký. Tak. A je to. No, dobrý, ne? Šikovnej, frajer. Oj, sazos. Do piči. Neboj. Počkej. Já ti pomůžu. Já vytinuju kobereček. A vytáhnu čury. Počkej, já tak něco najdu vysavač. A smochnám to a vyhodím to z okna ven, co s tím? Do piči, jo, správně, ty chuju. Sorry, já jsem nechtěl, ty vole, že jsi dole, kurva drát. Já se očistím, bude to dobrý, no, splešky dolů, dobrý. Kamarádi. Ale já to nejde rozřežu, ty tam jo, tak jeden, brácho, neboj se. Makáme. Řídí to rovně. Jaká to lahoda. Vynikající. A počkej, mám nápad ještě. Dostal jsem lepší nápad. Co ten píču zase myslel? O tapeto. O lepidlo. Dobrý nápad. Pořádně to tam lep. Pořádně to přitiskni. Hezky, pořádně. Tak, tiskni. A je to. Uklidíme. Připrav kašta. Zameď. Jo, už zametávám. Máš sirky?
Mám. Tak hoď. Tak chytej. Jo, neboj, vydrž. Bude teplo, zapálím to, pečem parky. Do piči, nejde to. Ježišmarja, co to je za idiota. Dej to sem. No. Zapalíme to normálně dovnitř, ne? No. Tak no, hotovo, No není jo, to no, řešit. tak- No. No, jsi chytřejší, no. Zapomněl. Zapni magii. No. Tak, paráda. No, to je opěkání. Vynikající. Konečně. To bude vůně. O kurva, můj párek do piči. storo, O kurva, ty Je vole. to, ne, do píče, ty si chuj, ty vole. O, jde o Párkov. O, našel jsem, myštec. Joj, to je chuj. O, našel jsem párek. Pane bože, on je rád, že má párek, to je chuj. Ty vole, co teď? Hele, vohník. O, no, a přece jsme to vyřešili, pust muziku. A jo, a je to. A je to... Già spalate, bacio pagnoli, odori bascioli, piranoli, giucacciai, anziticchioli, odori pesche, bacio pagnoli. Co me vecchieremo, io la cama, co schiedemere, o già spalate, bacio pagnoli, odori bascioli, piranoli, giucacciai, anziticchioli, bacio pesche, bacio pagnoli. So me vecchieremo, io la cama, so schiedemere, già spalate, bacio pagnoli, odori bascioli, piranoli. So me vecchieremo, io nella cama, so schiedemere, oh già spalate, bacio pagnoli.